první řadě. Jako soupeřovi to nahrávalo, to kouskování, rozhodčím to pouštěl, že jo? Takže samozřejmě my jsme to měli těžký, zbytečně to bylo nervózní, protože já bych si přál, aby nám takhle píská rozhodčí venku nikdy. To jsem tady ještě nezažil, ale v každém případě to bylo utkání určitě kvalitní, potkali se dvě kvalitní mužstva, my jsme měli trošku problémy v obraně, bohužel, připravovali jsme se na standardní situace, nezvládli jsme jednu standardní situaci, která tam byla hrubá chyba Kanpotíček, hlídat Polgára. No, druhý gól, to ani nebudu komentovat, protože to je jediný hráč, Škarka, dva stopeři prostě ho nechají hlavičkovat. No, no, je to asi taky tím, že museli jsme to na poslední chvíli řešit v obraně, že poprvé hra nebo po druhý hrál doma poprvé. Musel hrát Dargaj, bylo vidět, že ta nervozita v té obraně tam prostě byla. Dneska to nešlo některým hráčům, nedržilo se Simovi. Že jo. No škoda, že my jsme to utkání dobře rozehráli, neměla padnout ta branka vyrovnávací, ta chyba po té standardní situaci a určitě my jsme to utkání v druhý půli zvládli daleko líp. Takhle jsme byli nervózní celý zápas, nakonec jsme dostali právě tu druhou branku, když tam nechá Vanák zase klasicky odcentrovat balón před bránu, to už je první chyba, potom neobsazený Škarka, že jo, tam se podepsal podle mě i Brudňák na tom. No takže já musím zase říct za svým mužstvo, že kluci jsou strašně nadřený, jim to dneska nešlo, měli problémy s kombinací Marquisi a já jim musím poděkovat za to, že ten zápas nakonec jsme ještě zvládli, že jsme to vyrovnali po fantastické akci mladinkýho Kovala. Škoda, že Robo s náma celý týden nebyl, protože byl na nějakým nesmyslným srazu, takže nám chyběl. No a já si myslím, že jdeme dál, jeden zápas nás nemůže nějakým způsobem rozhodit.